Vážení přátelé, vítám vás znovu na rýžových polích. Vítám vás znovu u Shogunu 2. Vítám vás znovu u Uldova Ripleje. Vítám vás opět proti sovětskému mužíkovi Vitalikovi, který k mému překvapení a dost velkému jako šoku zvolil úplně to stejné rozestavení armády. Úplně tu stejnou armádu. To stejné i, pokud se nemýlím, Ulda. A přiznám se, že když jsem to viděl v první chvíli, tak jsem si řekl, počkej, to už jsem natáčel. Ale ono ne, ono je to skutečně pojmenováno jako číslo 2. Já jsem zvědav, jestli to bude podobně probíhat. No minimálně si nejsem vědom toho, že bych viděl tady přebíhat Uldovu kavalerii na, na levou stranu bojiště, zatímco na pravé straně bojiště se nachází ta Vitalikova kavalerie. Víte sami, že je to opět v azbuce. Takže ještě předtím, než se obě armády střetnou, protože se to velice rychle blíží, pojďme si představit Uldovu Shimatsu armádu. Máme tu Naginata samuraje. Máme tu Yari a Shigaru. Dvakrát? Dost pravděpodobně ano, protože na druhé straně jsou taky Naginata samurajové. Hned za nimi běží Nudachi Ove. Nudachi samuraj. Shimatsu katana samuraj. No tak když už nic jiného, tak aspoň zde máme skutečně napsáno, že je to Shimatsu klan. A potom z našeho pohledu napravo opět Nodačové. A za nimi je kavalerie, to znamená Great Guard, Katana Cavalry, Light Cavalry. Tady teda někteří kluci se spíš baví spolu, než by se chystali na bitvu. A máme tu taky ještě jednu lehkou kavalerii. A potom úplně vzadu, hele, Matchlock a Shigaru. Tihle kluci umí pif paf. Ale ještě ne tak dobré pif paf, jako o několik pozdějších století k dispozici pif paf, jo? 100% komentář. Oproti tomu klan Vitalika, když už jsem říkal, že je to v podstatě ta stejná armáda, tohle vypadá celkem dobře, že? Tenhle screenshot, jako, tak jako... No, chápeš, prostě jako má to kvalitu. Sice se to tak zvláštně třese, protože je to zapauzlý a prostě Total War neví, co má dělat, ale jinak to vypadá úžasně. Říkal jsem, že představíme jeho armádu, že? Takže já jsem to vtipně odpauzoval. Yari a Shigaru, Matchlock a Shigaru. Matchlock a Shigaru je pravda, jak to má blobnutý daleko blíž než Uda, tak se to už představuje. Matchlockové, Yari a Shigaru, za nimi Mon General, kterou samozřejmě Uda má někde v taky. Máme tu lehkou kavalerii, máme tu opět Matchlocky, za nimi máme Yari a Shigaru, za nimi potom Nodačové, tady má tu svoji kavalerní sekci, to znamená Yari Cavalry, Great Guard a Great Guard. Ještě tady máme jednu kavalerii, Light Cavalry, to znamená, je pravda, že my to vidíme teda z Vitalikova pohledu, ale rozhodně už v tuto chvíli má více kavalerie, než má Ulda. A jsem zvědav, jestli to Ulda dorovná, nebo má také pouze 4. Nodačové i vpravo z Vitalikova pohledu a to je všechno. Jde okamžitě se do akce, máme tady Sword Dojo, což je melee útok a char všech jednotek, takže by se to rozhodně hodilo. Tady krásný výstřel. Tomu se musí nechat, že tato salva byla velice hezká, taky jich dost pomřelo. Je jich už pouze 118, těch Yari a Shigaru z původních 150. A radši si to dáme nahoře, protože hele, tady Naginata samurajové to zabírají, tady útočí ten, no respektive je přesouván ten Ulu generál, o kterém jsem mluvil. První salva už odezněla, žádná další již nepřijde, protože se Matchlockové stahují do zadních řad a Uda zuřivě vrhl do akce. Tento samuraj velice rychle zemřel. Katana jsou Naginata Bar... Jo, Naginata Warrior Monks, ty jsem ještě nepředstavil, nejsem si jistý, jestli byli vidět. Pokud ano, tak se omlouvám. Dokonce i Mon General staví karet. Na což okamžitě zdá se, že reaguje touto lehkou kavalerii, co? Reaguješ na to? Půjdeš do toho? Snipneš mu to, toho generála, co? Protože tady, hele, Uldova Shimatsu Katana samuraj velice rychle dostávala teda docela zásadní zásek, už se tam valí i ti mníchové. Vitalikova kavalerie tady sice krásně jezdí, ale něco mi říká, že pokud ji velice rychle nepoužije, tak to bude úplně k ničemu, protože Uldova kavalerie dělá přesně to, co by měla udělat i ta, no tak teď se zastavili, ale chtěl jsem říct, že dělá přesně to, co by měl udělat i Vitalik, to znamená tu svoji zatracenou kavalerii použít. Tady tyhle Matchlockové jsou postavení celkem hezký. Bohužel však si myslím, že střílí do vlastních zdát, do zdát vlastních jednotek. Co ta Vitalikova kavalerie? Vitaliku, hele,
furt tady s ní krásně jezdíš jako v úzovkách krásně dobře, tady konečně si vlezl do těch mačloků. Jenže, ty než se konečně odhodlal k něčemu, tak to je armáda v podstatě polomrtvá. Tím co Udovo Kare tady pořád ještě stojí. Jde to statečného generála. V podstatě teďka, že ti mačlokové nemají sebe menší šanci, protože nemají bodáky. Tady dokonce sice jako Banzai, nebo co to je za... Myslím, že to je Banzai. Sice hezký, ale... Our men are running from the battlefield! A shameful display! Jo a všimněte si, prostě Vitalik hele furt o téma Great Guardu super, jenže jeho armáda je fuč. Dobře, tady má ještě jednu kavalerii, ok, a vravorající mačloky, tady díle mačlokové taky velice rychle zdrhnou. A už se to tak děje a tady tahle kavalerie se možná se snažila jim pomoci, jenže to bylo takové znouzecnost vyloženě a ne. Jsme velká garda, přeci jenom skvělá garda, jakkoliv to chcete říct a neměli bychom přeci jenom ustoupit bez toho, aniž bychom měli alespoň jeden kill. Takže v tomhle ohledu je v podstatě po bitvě a když se na to podíváte, hele, Uda má v podstatě celou svou armádu. Pozor, tady ještě nějaká jednotka vrátila Vitalikovi. Zatímco Udova ustoupila, ale myslím, že to byla jenom lehká kavalerie. Zatímco Vitalik, ten má sice svoji kavalerii, na kterou teďka Uda musí velice rychle zareagovat. A je tyhle gardové jednotky, jsou to obě? Ano, jsou to obě velice... Podaří se jim, já jsem chtěl říct, že velice rychle ustoupí, ale zdá se, že se mi to podaří uspořádaně. Kde je ta kavalerie, která byla na středu? Zdá se, že to se tady tak přemístuje, takže Vitalikovi přeci jenom ještě něco zbylo, dokonce i tíhle mačlokové se vrátili. To mě dost překvapilo, protože tahle jednotka, co si pamatuju, byla taková dost šajzekace, a ne, sice vystřelíme, super, ale potom se velice rychle prolomíme. Nabíte to, chlapci. Vůbec bych se nedivil, kdyby to byla animace z Napoleona. Vůbec by mě to nepřekvapilo. Sice to úplně nesedí, co se týká použité zbraně. Protože tahle je o pár století starší, ale... Jako já myslím, že vývojáři se s tím moc nemazali a zkrátka jedno vše v pohodičce, klídeček by použili to stejný. Uda teďka udělal velice, velice rozumnou věc. On se stáhl. On si řekl, hele, Vitaliku, já jsem v pohodě. Teoreticky můžu si zabrat všechny tři doja, kdybych jako fakt chtěl. No, když v tomhle případě nemůže, protože tady je Yari Cavalry. Ale může si zabrat doča a minimálně tohle dojo 100% zabere, což bude zvýšení staminy a rychlosti pohybu všech svých jednotek. Které zabírají tady zbývající přežití Shimatsu Katana Samurai. Původně jich bylo 120, všech jenom 39, tady je krásný charge. A přímo do generála, člověče, musíte ne... Ne, co to mačlo radši do toho, generál. Možná už jo tady, pardon. Ale musím uznat, že tenhle kavalerní útok byl velice hezký. Dokonce i mačlokové byť se lámou Vitalikovi, tak ještě přece jenom vystřelili. Takže bohužel tady byli tyhle Yari a Shigeru. A co tahle kavalerie, proč to nepoužiješ Vitaliku zároveň aspoň? Ty jo, tady stojíš, postáváš tady jak luli. No, tenhle útok je sice super, jenže přichází šíleně pozdě a navíc na relativně připravenou jednotku už. Kdyby jsi to poslal všechno zároveň, tak sice neříkám, že bys to dal, ale rozhodně bys měl minimálně vyšší počet killů. Takhle je to docela drtivé vítězství a když se na to podíváte vlastně kolik těch zelených vléček tady je. Costly enemy victory, no dovolím si říct, že to byl docela masáž od Uldy, který byl soupeřem Vitalika a Vitalikův, i když je ten replay poslal Ulda, tak to ve skutečnosti je Vitalikův záznam. A starejte se o sebe, abyste mohli sloužit svému nadřízenému, svému mástrovi. Což je výňatek z pohádky Tailke, nebo jak to bylo? Nuže, zde máme závěrečné výsledky. Ty killy, respektive ztráty, myslím, hovoří sami za sebe. Uda to uhrál celkem
celkem suše, bych si dovolil říct. Shimazu katana samurajové, to jsou ti, kteří takřka všichni pomřeli, ale mají nejvíce kilů, takže si to vynahradili v tomto pohledu, v tomto ohledu. Generál, 2 kily. Hinagenata samuraj, člověče, ani se nezapojili do bitvy, protože nula. To je zajímavý. Oproti tomu Vitalik, kavalerie celkem, no, kavalerie v podstatě jako jediná, a ještě je smutný, když mačlokové mají víc killů, než vaše třeba nodačové, Jarya Shigaru, jo, a tak dále. Takže, no a ta lehká kavalerie, i ten generál jako nic moc, mohli si vést lépe, takže mějte se krásně, příště zase u Shogu na nějakého dalšího, se těším, na shledanou.